žádný překvapení. Myslím, že tak, jak se to v průběhu roku postupně zpřesňovalo, tak ten odhad po třetím kvartálu už byl poměrně přesný, takže teď nenastalo žádný překvapení. Ty čísla jsou naprosto v souladu, takže ze strany analytiků, ale myslím i akcionářů, nenastalo nic překvapivého. Takže zdal i svůj výhled na celý rok 2021. Jak ten podle vás vypadá? Tak ten je samozřejmě výrazně horší než na rok, než jsou ty čísla za rok 2020. Nicméně každý, kdo ČEZ sleduje intenzivněji, tak ví, že jsou k tomu důvody. Tím hlavním důvodem jsou hlavně realizované divestice, ať už v Rumunsku, Bulharsku a pravděpodobně i částečně i možná i v Polsku, ale ten největší důvod je především nové regulační období pro distribuci v České republice, které snížilo ten regulovaný výnos. A speciálně pro rok 2021 to bude mít negativní vliv. V těch dalších letech už se to postupně spraví tím, že poroste báze, ze které se počítá ten výnos, takže už v letech 2022-2023 ten efekt proti roku 2020 nebude takový a naopak pak vlastně postupně přejde růst, ale ten negativní dopad na rok 2021 je jakoby definitivní, takže není to nic překvapivého. Samozřejmě jsou tam poměrně velké nůžky z pohledu predikce ČEZu, jak na úrovni zisku, tak EBITy. Přičítám to především tomu, že se nám COVID situace protahuje i do roku 2021 a je těžké předpovídat, jaký to bude mít finální vliv. Za ten rok 2020 ČEZ říká, že na úrovni EBITDA ty škody jsou zhruba 3 miliardové nebo přesahující 3 miliardy. To jako ukazuje ten potenciál, který tam samozřejmě ještě zůstává jako schovaný. A bohužel postihnou asi podobné čísla i ten rok 2021, i když v průběhu roku se to asi zlepší. Takže bohužel rok 2021 i vzhledem k tomu, že cena silové elektřiny mezi rokem 2020 a 2021 nijak zásadně neporoste. Fakticky už dnes má ČEZ předprodáno téměř 90% elektřiny a ten rozdíl je naprosto minimální. Takže tam ty negativní důsledky, o kterých jsem mluvil, distribuce a divestice, se prostě promítnou. Roky 2022 a 2023 už jsou mnohem optimističtější právě s ohledem na růst cen elektřiny v České republice. Takže ten rok 2021 beru takový dolíček před dalším růstem, který přijde v těchto letech, ale jak jsem řekl, není to nic překvapivého, víme o tom už dlouhou dobu.